Ahoj světe, vítám vás opět kanál Honza's Collection a v dnešním videu toho máme hodně před sebou. Máme tady rally závodní automobily číslo 29 a 30 přičemž nalevo tady vidíte tu 29, což je Datsun Violet GT ze Safari Rally z roku 1981, které, což je auto, které řídil Šekar Mehta a jeho navigátor a spolujezdec byl Mike Doughty. A na pravé straně potom vidíme legendární vůz Alpine Renault A110 1800, z Rally Monte Carlo 1973, který řídil Jean-Claude Andruet a Biche? Biche, nevím, jak se to čte správně, nikdy jsem o něm neslyšel, takže fakt jako nevím. A uprostřed ještě máme jedno z těch eh, takzvaných bonusových nebo řekněme prémiových vozů, a sice Škodu Fabii RS, eh, na kterou se podíváme. Asi až v příštím videu, které zasvětím vyloženě těmto speciálním vozům z této kolekce, protože i tak toho tady dneska máme hodně. My tady totiž nemáme ani zdaleka nachystané jenom tři auta, jak si možná můžete myslet, ale máme tady toho o mnoho víc, co vám chci ukázat, takže to nebudeme zbytečně protahovat. Na Škodovku se podíváme v příštím videu, takže pokud se vás zajímá ta Škodovka, tak určitě dejte odběr, ať se vám. To video nestratí z vašeho feedu. A e, my tady máme ještě jednu věc na odbavení. A sice Subaru Impreza VRC, e, což je model, který já jsem, pokud jste se dívali minule, e, musel reklamovat, nebo nemusel, ale chtěl jsem to reklamovat, protože jsem nebyl spokojen s tou kvalitou toho vozu. A e, jsem velmi zvědavý na to, jak se podařila e, ta náhrada v tomto případě. Co se týče té reklamace, stačilo prostě to nafotit, napsat, kde je problém, což byl v případě toho mého vozu a jedno z těch předních světel a dal jsem k tomu ještě ten vlastně papír, jako, nebo tu, tu fakturu, kterou jsem měl tam zaplacenou a netrvalo to ani týden a už jsem měl náhradní vůz bez jakýchkoliv řečí, prostě doma doručený, bez jakéhokoliv dalšího placení samozřejmě, takže úplně jako naprosto to bezproblémová reklamace a já jsem čekal celý ten přibližně měsíc od toho posledního videa na to, abych tady před vámi tu novou imprezu, tu reklamovanou, mohl rozbalit a podívat se na to, jestli se tentokrát všechno povedlo, tak jak mělo. Takže pojďme se na ní společně podívat. V prvé řadě tedy ještě jednou Díky Deagostýny za to, že tu reklamaci vyřídili takhle rychle, bez jakýchkoliv řečí a problémů. V tomhle jsou fakt jako výborní, aspoň teda, co můžu sám soudit ze svých vlastních zkušeností, protože když už tedy výjimečně dojde na tu situaci, že je potřeba to nějak řešit, tak opravdu se to podaří vyřešit velmi rychle a svižně. Takže jsem zvědavý, jak to tentokrát tady dopadlo. Takže tady máme auto venku už a já ho nebudu tentokrát prohlížet a komentovat tolik jako v tom předchozím videu, protože to už jste konec konců viděli, proto vás nebudu tím zdržovat, ale jenom se tady pojďme podívat, jestli je tentokrát všechno v pořádku a já jsem tady měl primárně problém s těma předníma světlama a tentokrát bych řekl že je to o trochu lepší, ale není to ideální, jo, to asi vidíte sami, že ty světla nejsou nalepené úplně jako přesně rovně tak jak by bylo potřeba a nejsou ani dostatečně vykrojené, tak jak by, uh, by se mi líbilo, jo, protože tady třeba vidíte napravo, že tu máme takovou mezírku, že tady jako chybí trošičku toho plastu. Zároveň tady zase můžete vidět ze spodu, že tam zase jsou nějaké jakoby mezírky při tom lepení, které by tam být nemusely. A opět tady je vlastně taková plastová nečistota v těch obou světlech, která vlastně nám drží ty, ty plastové dílky na tom autě. Tam asi jako to nejde udělat o moc lépe, ale stoprocentní to za mě určitě není, takže nemůžu být úplně bez břehy, bez, jak se to řekne správně, nemůžu být jako prostě úplně stoprocentně spokojen, tak bych to asi řekl. Nicméně za mě je to asi hratelné. Jo, myslím si, že s tím dokážu žít, že je to jako dostatečně v pohodě. Když se koukám dál teďka na ten vůz, tak tady máme takové drobné škrábance na tom sloupku, kdy tam je vlastně modrá barva, kde by neměla být. To tady, kde končí to okno. Jo, zase, jak jsem ukazoval palcem, tak tam můžete vidět drobné nečistoty. A když se podívám dozadu, no, tak tady zase to zadní světlo, to zamáčknout, nejde to úplně. No, ty jo, safra. Není to úplně dokonalé, tak jak bych si představoval. Jo, když se podíváte z tohoto úhlu, no tak to asi úplně moc nevidíte. No, zkrátka tady tyhle ty rožky těch světel by měly trošku lépe dolehat k té karosérii. Oni jsou tady takové trošku jakoby odchlípnuté, což Není určitě ten stav, v jakém by to mělo být. Ale no nevím, asi to už dál nebudu řešit. Já si myslím, že se s tím dá žít. Já se ještě podívám na oba dva ty modely společně, jak vypadají teda. Ale myslím si, že asi už to nechám být. Že mohlo to dopadnout hůř. Takže reklamace za mě vyřízená. Jo, někdy se prostě poštěstí víc, někdy e, méně, ale myslím si, že je to dostačující pro, pro mé potřeby. Pojďme se tedy podívat na ty nové modely. A začneme e, pochopitelně číslem 29, ve kterém máme Datsun Violet GT, e, což je auto ze skupiny 4, e, nebo z kategorie skupiny 4. A pokud vám značka Datsun nic neříká, což je úplně klidně možné, pokud nejste třeba nějakým častým hráčem, dejme tomu Gran Turisma, nebo nějakých jiných uh, videoher závodních, tak uh, věřte, že Datsun je v podstatě Nissan, uh, protože uh, Datsun je vlastně od roku 1981 značka, kterou Nissan používá pro uh, auta, které jdou na export. A tady na téhle fotce vidíme konkrétně uh, Fina uh, Rauno Altonena, uh, což je člověk, o kterém se ještě tady budeme bavit uh, za chvíli. A uh, tohle auto je specifické tím, že když bych to měl vyloženě jako hodně zjednodušit a zkrátit, tak uh, tenhle ten dacun aspoň z toho, co můžeme soudit, z toho, co se píše v časopise, tak si to svoje místo v historii rally vysloužil jednak díky výborným výsledkům na safari rally, a takže opravdu jako Afrika mu velmi sedla a konkrétně Kenia teda a zároveň pro něj platí takové to jako heslo, že není úplně nejrychlejší a minimálně z toho závodního pole, ale je jako vyloženě nejspolehlivější, je to v podstatě nezničitelný vůz, respektive byl ve své době v tom roce 81. A, a díky tomu se mu podařilo získat mnohá prvenství, o kterých si ještě teďka povykládáme trošičku blíže. Co tam ještě ale bylo důležité, tak bylo, že vlastně oni tady řešili takovou jako technickou specialitku ohledně 16-ventilové hlavy válců, kdy Fiat to vlastně v roce 1977 potom zakázala, takže to auto tím začalo samozřejmě trpět a museli se vrátit k nedostatečně výkonné dvouventilové hlavě. Ta automobilka se s tím ale nechtěla smířit, protože pochopitelně měla následně o hodně horší výsledky a takže potom svůj vůz v roce 81 upgradeovala a tou novinkou v podstatě byl čtyřventilový motor. Když se podíváme dál, tak tady vlastně se dozvíme, že aby ta automobilka mohla použít tu zmíněnou čtyřventilovou hlavu válců, tak musela podle těch předpisů, které v tu dobu byly platné, vyrobit minimálně 400 kusů toho auta. Což tedy je důvod, proč ten vůz byl homologován nikoli pro skupinu 2, ale pro skupinu 4. A jak už jsem zmiňoval, tak platí, že Prostě na tratích, které nebyly úplně postavené na tom, aby to auto bylo primárně odolné, aby zvládlo ty náročné podmínky, tak to auto nebylo nejrychlejší. A nicméně tam, kde právě byla potřeba ta odolnost, tak tam dominovalo. Co bychom tady ještě si mohli k tomu říct, tak jsou různé takové detaily na tom autě, na které my se podíváme ještě i společně potom v praxi. Konkrétně tady mám na mysli například tyhle ty přídavné dálkové světla, což jako je jedna z prvních věcí, která vás praští do očí, protože to opravdu není úplně běžné, aby jsme tady něco takového viděli. Dále tady tyhle ty ochrané rámy, další, přidavné světlomety. To je jako něco, co mě na těch rally autách se vždycky líbí, když tam je něco takového jako extra, něco navíc. A díky čemu už poznáte, že vidíte před sebou tenhle ten jako závodní, respektive rally speciál. A ještě bych tady upozornil na to, že tady máme samozřejmě zase tabákovou reklamu tentokrát od společnosti Marlboro, takže tady se dá očekávat, že asi tam opět tu nálepku na tom modelu nenajdeme. Podíváme se hnedka v zápětí detailněji. Co je tady ještě důležité zmínit, tak to auto mělo hmotnost 1080 kg, objem byl 1952 cm ne čtverečních, ale krychlových. A potom asi to hlavní, a sice, že ten řidič, který ho řídil, tak je Šekar Mehta, jestli se to teda takhle čte, nevím, ale na to se určitě teďka ještě podíváme blíže, respektive na něj a jeho kariéru celkově. Tady máme ten takový jako skoro plagát, za mě moc hezká fotka, trošku to tady kazí ten kameraman a ti lidi kolem toho, ale... Jinak jako si myslím, že super, pobavil mě tady tenhle ten chlapík, který se tady raduje na boku, i když ještě zdaleka není vyhráno. A Zbytek toho časopisu se v podstatě věnuje primárně tomu rally v té Keni, protože to safari rally bylo hodně specifické, a je to vlastně příběh právě tohoto jezdce, který dokázal tam dominovat na rozdíl od všech ostatních. Tenhle ten jezdec je vlastně původem Int. Nicméně narodil se v Ugandě a díky tomu, že byl z bohaté rodiny, tak se vlastně podařilo mu živit se jako člověk, který dovážel tehdy do Keni vozy BMW a za ně potom začal i závodit. A nicméně ukázalo se velmi rychle, že BMW není úplně vhodný vůz pro takové typy závodů, takže postupně hledalo vlastně dál, s kým by mohlo závodit a nejdříve přešel k Renaultu, konkrétně 16 TS, následně měl Peugeot 204 a nakonec zakotvil právě u toho Datsunu nebo Nissanu, chcete-li s nímž potom závodil další roky. První větší úspěch měl v roce už 1971, tedy o deset let dříve, než máme tady tenhle ten konkrétní model. A Postupně vlastně se díky těm úspěchům dostal až k tomu, že měl možnost závodit v tehdy špičkovém týmu Lancia, což ho samozřejmě velmi lákalo. Lancia tehdy v tom rally světě byla v podstatě něco jako Ferrari ve Formuli 1, to znamená, jak kdysi prohlásil Sebastian Vettel, všichni jsou fanoušci Ferrari, i když tvrdí, že ne, tak pořád jsou fanoušci Ferrari. Nebo tak nějak to Řekl. a e, takže tehdy, e, tady je docela zajímavá historka, kdy on e, vlastně potřeboval mít jistotu, že je to dobrý krok k ním přestoupit a po tom přijímacím pohovoru, který měl, tak e, zavolal ještě svému anglickému kolegovi e, Tonymu Fallovi, aby se na tu lanči trošku více ještě zeptal a on mu údajně řekl e, u na tom sice nebudeš tak dobře finančně, ale za to budeš mít možnost řídit to nejlepší auto. Tak Mechta tedy poslechl, přestoupil k Klančí a následně se ukázalo, že v modelu Fulvia skončil v tom závodě až jedenáctý. A takže volal znovu tomu Fallovi a řekl mu: Auto byla katastrofa, aspoňže peněz mi dali víc, než jsem čekal. <laughs> jo, takže to je taková, taková, myslím, že trošku humorná historka. No a následně teda se mu podařilo v jedné z těch dalších release umístit dokonce až potom na čtvrtém místě, což jenom svědčí o tom, jak dobrý jezdec to byl ve své době a měl tedy často jakoby za svého spolujezdce nejenom toho Majka Dotyho, který je tady napsaný, ale taky svou vlastní ženu Ivon, která mu hodně pomáhala v rámci toho navigátorství a Opět je tady potom nějaká připomínka toho, jak tyhle ty vozy byly prakticky nezničitelné. Následně vlastně, když on ukončil tu svoji kariéru, tak se ještě stal vlastně manažerem v Keni a začal potom později pracovat pro FIA jako předseda odborné komise pro rally. A já jsem vlastně neřekl ještě ten hlavní úspěch, kterému, kterého se mu podařilo dokázat. A sice, že on v té safari rally zvítězil během pěti let čtyřikrát, a sice vlastně třikrát z toho to bylo jakoby hnedka rok, rok, po sobě. Takže v tom je to jako specifické, protože on opravdu ty vítězství získal převážně právě jenom v té Keni a potom nikde jinde už jako takhle výrazný nebyl. Takže v tom to byl poměrně jako zajímavý jezdec a já jsem o něm dosud jako nikdy neslyšel, ale tenhle ten příběh je mi zkrátka poměrně sympatický, je to takový jako mini příběh v rámci toho obrovského světa, toho rally a Není v tom ani zdaleka osamocen. Já jsem vám chtěl tady ještě ukázat třeba s jakými dalšími závody nebo s jakými dalšími vozy on tehdy závodil. A je tam ještě jedna technická specifikace, kterou jsem nezmínil, a sice, že ten Datsun ve své době byl právě zase podobně, jako jsme si říkali minule, tak to bylo auto, které mělo pohon jenom zadních kol a potom právě přišlo uh, už tolikrát zmiňované Audi Quattro A2, které mělo teda náhodna všechny čtyři kola a jakmile to se dalo do těch bojů, tak potom jako samozřejmě dominovalo extrémně, takže to byl jako těžký konkurent potom pro ten Datsun. A tehdy to auto, ne, není to úplně přesně ten vůz, který jsem vám teďka tady ukázal, protože to, to se bavíme o roce 84 až potom. Ale zase takhle, aspoň přibližně, abyste věděli, jaká byla ta dobová konkurence. Ehm, takže e, potom je tady třeba zmíněna ještě Lančí a Beta Coupé jo, a další vozy, ale ty e, tady zatím ještě jsme neměli, a proto e, se o nich tady nerozvykládávám nějak víc. Ehm, No a já jsem tady zmiňoval ještě toho finského jezdce Rauna Altonena, což jsem udělal záměrně z toho důvodu, že tady došlo ještě k trošku kuriozní situaci, kdy on právě na té Safari Rally v roce 81 podal stížnost, protože on byl kolega právě toho Šekara Mechty, tak on podal stížnost na svůj vlastní tým za to, že ten Šekar Mechta zvítězil, protože si myslel, že měl zvítězit on. Jo, můžete si to představit asi tak, jako kdyby třeba ve Formuli 1 dneska Sergio Perez podal stížnost jako na Verstappena, že e, zvítězil a ta stížnost byla jako na Red Bull. Jo. Tak, takhle jako bizarně to vlastně proběhlo. E, o co tam šlo, bylo, že tam byly nějaké problémy vlastně technické, kdy to auto nabralo nějaké spoždění a vlastně ten, ten fin byl vyloženě jako posedlý touhou po tom vítězství, takže se snažil udělat všechno proto, aby vlastně vznesl ten protest proti zneplatnění tomu úseku, který ovlivnila tehdy rozvodněná řeka a ve kterém ten mechtá několik minut ztratil nicméně následně ti komisaři tedy řekli, že to vítězství toho Mechty je prozatímní a potom o nějakou dobu později teda prohlásili, že jako ano, vítězství Mechty platí a zůstalo mu to. Tolik tedy časopis. Já se omlouvám, že dneska mluvím trošku jako hotentot, ale neměl jsem úplně lehkou noc, docela jsem toho naspal dost málo, takže jsem takový jako neúplně čerstvý. Ale samozřejmě, když ráno zazvonil pošťák s těmihle krásnými modely, tak jsem věděl, že nemůžu dlouho otálet a že vám to tady chci ukázat blíže. Takže takhle tak vypadá to auto v nebo bez toho blistru. Tentokrát je to tady ten fajný blistr, který já mám rád. Tady jsme dopadli v tomhle směru asi dobře. A když se podíváme, jo, tak tady z druhé strany potom vidíte vítěz Relí Safari 81. A v podstatě tady všechny informace už více či méně víte. Když to otevřu, jo, tak máme tady jednu tady tuhle tu fotku a potom tedy ještě jednou ten zmiňovaný vůz a já rovnou kouknu a když vám ho budu tady ukazovat, tak zároveň se podívám i na to, jak moc blízko nebo daleko tady jsme té předloze, kterou tu máme na fotkách. Když se podíváme úplně zepředu, tak tady třeba tato fotka, kterou, kterou tady máme v tom časopise, tak tady máme ty přidávné světlomety zakryté a tady jsou naopak odkryté, to je mi asi úplně jedno. To, to bych jako nepovažoval ani za zaklad, ani za zápor. Já jsem zkrátka rád, že tam něco takového jako extra máme, jak už jsem zmiňoval, ať už je to vlastně tenhle ten přídavný rám, jako, tak potom tady tyhle ty netradičně, jo, to ukazuju špatně takhle, přídavný rám a netradičně vlastně tady tyhle ty zástěrky, které jdou takhle tak jako dopředu, to jsem ani nevědělo, že je vůbec něco takového možné. Když už jsem u toho, tak všimněte si, že máme tady zástěrky, teda i za těmi, koli ať už předními, tak zadními, jo, takže fakt zase super práce a krásné detaily, které tady máme ukázané. Tady bych ještě zmínil, jo, tady tyhle ty, já nevím, co to je, jestli nějaké madla, nebo co přesně to má znázorňovat, tomu úplně nerozumím, jo, ale je to plastový tady kousek na tom zadním kufru a vypadá to suprově. Máme tady tuhle tu antenku, jako se často tady objevuje a opět můžete vidět i na té fotce, že ona je opravdu jako, no ona je vlastně ještě větší než tak, jaký máme na tom modelu, takže skoro by se dalo vlastně i tu i skritizovat ten model za to, že tu antenku nemá větší, ale tady si myslím, že asi jako jsem i rád za to, že to vypadá tak, jak to vypadá, že to není úplně 100% akurátní té předloze, protože by to vypadalo jako hodně podivně. Uh, takže když se ještě vrátím tady na ten úvod, tak uh, tady můžeme potom na boku vidět už potom nějaké reklamy. A máme tady Kastrol, Seiko, Sibie, uh, uh, máme tady jména těch jezdců. To všechno sedí. Co nesedí, tak je, uh, že Jo, pardon, my tady máme totiž, haha, na té fotce je totiž auto právě toho uh, Fina, uh, proto tam je napsané Rauno Altonen a není tam uh, právě ten Mike Doty. Takže možná i proto se to trošku liší, uh, ale ta fotka jinak mi přijde dobrá, uh, jako uh, fajn reference na to, aby jsme si to tady zkontrolovali. Takže tohle to tedy není úplně stoprocentní, ale uh, Pojďme se teda koukat dál. Co bych ještě tady zmínil, je, že tady nemáme e, zastoupeny dvě vlajky, jako v případě e, právě toho e, jeho týmového kolegy nebo kolegů. Tady nám tedy chybí Marlboro, e, je super, že tu máme tedy ještě ty přídavné světlomety, jak jsem říkal, stěrače, zase jakoby kvalitně udělané. E, všimněte si to zrcátko, že ono je takové trošku chcíple, jako jo? ono docela míří jako dolů, a je to opět jako akurátní tomu, jak to vypadá na té předloze, protože když se podíváte zblízka, tak vidíte, že i tady to zrcátko je chcíple úplně stejně. A když potom jdeme ještě dál, tak tady vlastně máme už potom jako špínu jo, na té fotce, takže tady úplně nevím na tomhle místě, co by správně mělo být, ale zdá se, že tam mají být nějací další sponzoři, které tady nevidíme, takže to ještě se podívám dál. Potom tady Dunlop, Duko, trošku jiná barva té reklamy tady je než na té fotce. Potom tady nahoře ještě nám jako možná teoreticky chybí nějaká další reklama, ale to zase nevím, jestli náhodou neměl jenom jeden z těch vozů. A tady dole ještě máme Dulux reklamu. Můžete vidět, že i třeba ty pneumatiky a ty, ty ty rávky uvnitř a tak dále, jo, tak tady jsou vlastně takové stříbrné, zatímco na tom modelu je máme zlaté. Je zase takový trošku jako rozdíl. A možná pojďme opravdu zkusit spíše to srovnat tady s tímhletím modelem nebo s touhletou fotkou, protože tady už máme. Vůz číslo 7, což je právě ten Šekar Mechta. Já to asi pokaždé říkám trošku jinak, to jméno, ale e, netuším, jak je to přesně správně, takže mi to prosím odpustte. Ehm... No a když se podíváme sem a začneme to trošku jako srovnávat vedle sebe, jak to odpovídá a jak ne, tak minimálně já jsem rád, že když už tady to Marlboro není napsané, takže tady aspoň není třeba ten racing jako stupidně, jak to bylo posledně. A tolik to nekřičí, jo. takže já tady necítím se tolik jako nucený uh, tam nějakou nálepku si dodatečně jako lepit a zpravovat a to, byť vím, že spousta sběratelů tohleto dělá a uh, samozřejmě trošičku jim to jako závidím, ale myslím si, že ty, ty, ty náklady a ta práce kolem toho jako jenom proto, abych tam měl nějakého konkrétního sponzora mě osobně za to jako úplně nestojí a nechtělo by se mi s tím takhle tak se pyplat. Ale tak každý máme prostě priority trošku jinde. No, co bych tady vám ještě k tomu řekl. Je tady jedna z věcí, která si myslím, že je poměrně dost viditelná. A sice, že to auto nebo ten model sedí na těch gumách jako daleko níž, než jak nám to tady ukazuje ta fotka. Všimněte si, že třeba tady zvlášť vzadu máme ty kola jako úplně nízko a jsou dost malá, zatímco když se podívám na ten model, tak jsou vlastně nahňácané úplně přímo až u toho vozu, až se to vlastně dotýká tady těchhle těch okrajů. A ty kola jsou naopak jako až možná přehnaně velké. Tady si myslím, že je to fakt jako dost mimo a možná, že právě tohle to bych označil jako asi největší mínus toho modelu. Tohle to si myslím, že se jim fakt jako moc nepovedlo. No, když se podíváme dál, tak jo, tady, jsem to, tady je to dokonce vysvětlené, jo. Takže jsou to úchyty pro spolujezdce, když bylo při vyprošťování zapadlého vozu potřeba zatížit zadní nápravu, jo. Tak k tomu jsou ty úchyty tady. Zajímavé. No a. Opět tady máme prostě špínu, jo, pod tím dacunem, takže já nejsem schopný prostě rozlišit nebo říct, co přesně nám tady chybí na tom. E, to bychom si to museli ještě dohledat někde jinde. Zároveň tady máme úplně tu stejnou fotku. Ono jich asi moc úplně není už z té doby. A když se podíváme dál, tak tady na téhle té fotce opět, jo, tady je to celé zašpiněné na, na boku toho vozu a myslím si, že ani tahle ta fotka nám příliš nepomůže. Jo, ale tak v zásadě bych řekl, že spousta těch věcí tady sedí tak, jak má. Jo, ale tady to jde vidět, ale zase tohle je asi z... Ano, tohle to je vlastně až z roku 1982, proto tady ti sponzoři jsou zpracovaní jinak, jo? protože tady můžete vidět, že tady je ten NK, je tady Datsun Dunlop a Marlboro je takhle tak přes celé ty dveře, zatímco na tom modelu je to hodně odlišné a něco tam chybí, něco tam přebývá. Jo, třeba tady to Duko tady je ještě v tom roce 81, zatímco o rok později už ne. Taky tady si můžete povšimnout toho přídavného zadního světla, které máme i tady. Zase prostě krásný detail za mě, vypadá to fakt jako parádně. A i když toto auto za mě jako není ani zdaleka nějaké jako nejslavnější auto, jako co se týče těch relívozů, zcela upřímně, nikdy dřív jsem o něm vlastně asi ani neslyšel, že by existovalo. Tak přesto bych řekl, že je to jako velmi povedený a zajímavý model, který zase prostě tak nějak rozšiřuje tu mozaiku ať už těch mých znalostí o Reli, tak i té, té sbírky a určitě se na něho rád budu koukat, jako kdykoliv zase půjdu kolem. Ještě co se týče interiéru, tak máme tady volant tentokrát na pravé straně. To je poměrně nezvyklé. Máme tady pásy, které jsou bílé a na nich je červeně napsáno Datsun. To jsme tady taky ještě neměli. A co ještě bych tady zmínil, tak je, že vlastně na místě, kde normálně máme zadní sedadla. Tak tady jsou uh, kompletně udělané dvě kola nebo dvě pneumatiky jsou výplní uprostřed. Uh, což uh, jsem neviděl ještě snad na žádném korý modelu, uh, který jsme si tady ukazovali. Takže opět jako detail, který si myslím, že tady nemuseli ani dělat, a ani komu by to nějak zvlášť nechybělo a oni ho tady udělali. A je to super. No, volant uh, jako velmi spartánský tří je tam vidět trošičku i, i ta palubní deska. Jo, zase trošku bych tady rád uvítal více barev než jenom ty pásy, aby to bylo ještě trochu hezčí, ale zase to by ten model muselo stát ještě o něco víc než kolik dneska stojí. Když se podívám ještě tady na tuhletu fotku, tak to je Datsun 160 je, a je to Safari Rally 1980. Takže je to vlastně podobné auto, ale zase trošku jiné, takže ani tady ho nemůžu brát jako nějakou referenci pro ten model, který tady mám. Jo. Takže nemůžu to tolik kontrolovat jako Indy, ale i z toho, co, co jsme tady měli možnost vidět, tak si myslím, že v zásadě super. A jelikož to video už je tak jako dlouhé, jako blázen, tak si myslím, že je na čase přikročit k dalšímu vozu, který i tady dneska máme. Tak já bych řekl, že zatímco u toho Datsunu si možná někteří sběratelé, kteří třeba bojují buď s rozpočtem nebo s místem a nepotřebují mít úplně všechny modely v kolekci, třeba i říkali, že OK, jako hezké, ale nemusím to nutně mít za každou cenu, tak uh, si myslím, že v případě té Alpiny uh, si naopak jako spousta lidí říkalo ano, tak tuhle tu chci mít ve své kolekci. Uh, Alpin nebo Renault uh, je jedno z nejslavnějších uh, jako, nebo jeden z nejslavnějších vozů, který se kdy v rally objevil. Je to naprosto jako legendární vůz a vy víte už z toho minulého videa, jak jsem to tady popisoval, že a právě, jak jsem říkal, kdybych si měl vybrat prostě jenom tři rally auta, tak kromě imprezy a Lancerů bych z největší pravděpodobností šáhl právě po té Alpině nebo možná po, po Lančí deltě. Tak prostě já jsem se na to velmi těšil, když jsem zjistil, že ji tady budeme mít. Zároveň, no tak mimochodem, už byly odhaleny i další vozy, na které se můžeme těšit v těch následujících číslech. Ještě zdaleka nevíme všechny, ale je tam spousta, spousta jako extrémně zajímavých vozů, na které já jsem hodně zvědavý. A teďka asi nejvíc z těch všech, které byly odhalené, tak se těším na Mini Cooper. Takže. V jako Fakt nás tady čeká spousta ještě krásných modelů, na které se tady budeme společně dívat. No a tentokrát je tedy řada na tom Alpinu. Ještě úvodem bych zmínil, že za mě je super, že tady tu Alpinu máme, ale zároveň ještě nejsem tak jako úplně plně spokojen, protože ta Alpina byla ve více odstínech, vždycky byla modrá, jako jo, nebo ve většině případů byla modrá a tady máme trošičku jiný odstín Alpiny, než mě by se líbilo, Máme tady vlastně to vyhotovení, které je modré nebo řekněme modrobílé s červenou střechou. Jo? To byla taková specialitka právě tady na té dané rally, konkrétně to bylo Tour de Corse v roce 1973, takže na to se podíváme ještě zvlášť, ale ať tady nemluvím jenom tak jako teoreticky, tak pojďme se podívat, co jsem měl na mysli. Tahle ta Alpina je ta, kterou bych chtěl mít ve sbírce. Jo, tahle ta je za mě jako naprosto parádní a já doufám, že si ji ještě tady dočkáme. Je to vlastně verze z Monte Carlo v roce 1971, Jo, a vidíte, že ten odstín ten modré je úplně e, jinačí e, než ten, který, na který se koukáme. Jo? Tady zase vidíte, že máme ještě trošičku jiný odstín. Jo? Mně jde prostě tady o tenhle ten ikonický modrý. Zároveň tohle je auto, které dokonce si můžete e, postavit v měřítku 1 k 8. Pokud žijete, a tuším, že to byla zrovna v Francie, kde to teďka vychází od De a jako obrovský model, tak to tam teďka sběratelé staví čerstvě. A za mě je to auto, které já bych byl strašně rád, kdyby tady udělali taky v tom měřítku 1 k 8, protože to bych stavěl a úplně bych si v tom lebedil. Užíval bych si to strašně moc, protože to je prostě fakt jako nádherný vůz. No a nádherný vůz neříkám jenom tak z Bůh darma, protože eh, vy víte, že já nejsem žádný velký specialista na relí a vlastně jsem až do přečtení toho časopisu tentokrát vůbec nevěděl, čím ta konkrétní Alpina je tak jedinečná, specifická a úžasná a teď už to trošičku lépe vím, nebo trochu lépe tomu rozumím, nicméně vždycky to bylo jedno z mých nejoblíbenějších rally aut, které jsem v těch různých počítačových hrách si často zvolil jako to, s kterým chci závodit, protože prostě vypadá fantasticky. To auto je jako neuvěřitelně nádherné a já jsem si ho oblíbil už před mnoha lety a Tentokrát ho mám poprvé aspoň v nějakém vyhotovení fyzickém a takhle ve sbírce, za což jsem velmi rád a teď už konečně i vím trošku nějaký ten background k tomu. Ještě než se do toho ale pustím, tak si povšimněte, že opět, jo, my jsme tady měli tenhle ten hnusný papírový zelený obal, a jak to dopadlo, no tak jako vždycky, jo. a máme to tady na prasklé dole v tom rohu, a uh, za mě to není natolik jako skandální, že bych to kvůli toho teda teďka chtěl reklamovat. Jo? Ono to nejde zase tolik vidět na první dobrou, ale uh, je to tady a nemuselo to tady být, uh, kdyby prostě místo toho použili tenhle ten vynikající blister. Takže uh, to mě docela vadí. Mimochodem povšimněte si, jak to auto je strašně malinkaté. Jo? Já nevím, jestli, jestli uh, si toho můžete... Uh, jestli to jako je takhle snadno vidět, ale všimněte si, jak ono je jako hrozně placaté a zároveň jako dost krátké oproti těm jiným modelům, čímž je taky poměrně speciální. Je to tedy vůz ze skupiny 4 a pochází tedy z roku 1973 s tím, že v něm jezdil Jean-Pierre Nicolas o kterém si zase tady povíme ještě trošku něco bližšího. A Uh, Alpine Renault A110 je podle i tohoto časopisu je jedno z nejlepších rallyových vozů z přelomu 60. a 70. let minulého století. Uh, zároveň v roce 1973 to bylo, uh, bylo auto, které se uh, stalo prvním vítězem mistrovství světa značek těch automobilů. Jo? Takže to je uh, určité specifikum. Bylo to postavené z lehké laminátové karosérie, byl, byl tam velmi dobrý motor, a ten agregát byl údajně tedy až nezvykle účinný, jelikož byl uložen vzadu a svou váhou přímo tlačil na zadní hran, hnanou nápravu a to tomu autu jako extrémně pomáhalo. Potom ještě, co by vás mohlo k tomu zajímat, tak je, jak je to vlastně s tím Alpinem a s tím Renaultem, jo? protože ne všichni úplně vědí, jak to vlastně chodí, takže jenom jakoby pro představu, tak značka Alpin i značka Renault jsou tedy obě dvě z Francie a Renault značku Alpin koupil a vlastně v daleké hluboké minulosti, a používají vlastně jenom tehdy, když se jim to tak trošku hodí. Jo. A e, použiju tady příklad e, z Formule 1, e, kdy e, je to takový jako drb, který nevím jistě, jestli jako je potvrzený nějak jako oficiálními zdroji, ale vím, že se jako mluvilo hodně o tom, že e, jste si možná všimli, že e, když prostě e, formule Renault přestali existovat a přejmenovali se teďka na Alpin před pár lety, tak se mluvilo hodně o tom, že to je právě z toho důvodu, že těm manažerům se nelíbilo, že ty jejich formule nejsou dostatečně rychlé a nejsou schopné vyhrávat ty velké ceny a nechtěli, aby ta značka mateřská, ta hlavní, tedy ten Renault, byla spojovaná s formulema, kterým se tolik nedaří. A proto vlastně přešli k tomu názvu Alpin a proto dneska vlastně máme v tom francouzském týmu který má skoro okolností teďka právě i dva francouzské jezdce, Piera Gaslyho a Estebana Okona, tak vystupují pod značkou Alpin. Což by mělo právě být jako způsobeno touhletou skutečností, protože když se podíváme zpátky do minulosti, tak v době, kdy se Renaultu dařilo v těch formulích, tak to bylo právě období, kdy Fernando Alonso získal své první vavříny a stal se mistrem světa. A tehdy to opravdu bylo. byly formule Renault a byly vlastně takové ty jako modrožluté, že jo, všichni si to pamatujeme, byl to nějak rok 2005, 2006, něco takového. A teďka tedy, když už se jim delší dobu nedaří, tak právě se zase přejmenovali na Alpin. No a pokud by někdy zase se stali jako nějakými extrémně úspěšnými, tak kdo ví, jestli zase znovu je manažeři přejmenují zpátky na Renault. Na to jsem hrozně zvědavý a docela bych si i přál, aby se to někdy stalo, abych zjistil, jestli to opravdu bude mít jako tuhletu dohru nebo ne ale minimálně současná formule nenasvědčuje tomu, že by se ty Renaulty v nějaké blízké době mohly dostat takhle vysoko. Respektive Alpiny tedy, abychom použili to správné výrazivo. Každopádně, co se týče tedy zpátky tady toho k tomu Alpinu, tak je tady vlastně spousta věcí jako napsaných a co tady stojí za nějaké vypíchnutí tak jsou určitě světlomety a tady pomocné, které jsou pro ty noční etapy je tady přídavný chladící otvor a který tam dříve nebyl ten je vlastně přímo pod tím pravým a světlem, tady takhle přímo na tom místě, na kterém ukazuju a jsou tady rozšířené zadní blatníky a kvůli většímu rozchodu u toho modelu 1800 a a jsou tam rávky o rozměru 13 palců, které jsou usazené pneumatikami nebo osazené pneumatikami na Šotolinu, které prý měly vyšší profil. Tady ještě, jak jsem zmiňoval, tak tohle je verze s tím jednobarevným modrým provedením a potom ta s tou červenou střechou, kterou tady máme na tom modelu, tak ta byla teda právě až při marocké rally v roce 73. A proto i tentokrát tady ta referenční fotka není úplně nejšťastněji vybraná, protože můžeme tady srovnávat jako s tou původní realitou a u toho modelu jako trošičku s obtížemi. Um, ta akvizice mimochodem té automobilky Alpin uh, společnosti Renault proběhla v roce 1972, pokud by vás to jako hodně zajímalo. A uh, následně se tedy Alpiny starali uh, vlastně o, ty, o tu závodní část uh, automobilky Renault zase na nějakou dobu. Um, co bych vám tedy ještě tak jako vypíchl? Já si myslím, že tohle je asi tak nějak to hlavní, minimálně z téhle dvou stránky. Mimochodem, tady máme to auto v hmotnosti 730 kg, jo, za což může převážně ta laminátová karosérie a i, ta, i ty rozměry, takže opravdu jako o nějakých CCA 300 kg lehčí, než je právě ten Dacun. Když se podíváme dál, tak tady máme zase jednu takovou jako starší fotku. Eh, opět je to eh, jiný vůz, než který tady máme, jako, to ten model, protože vidíte i, že má číslo 18, zatímco tady máme jedničku. A eh, ten Jean-Claude Andret, nebo Andruet, nevím, jak se to čte správně, tady fakt jako francouzštinu po mně nechtějte, to se jako omlouvám, ale to, to se fakt jako nechytám. Tak on byl oficiálním jezdcem toho týmu od poloviny roku 67 a následně tedy získal čtyři vítězství, včetně korzické rally. Další tři vítězství získal v roce 69 a v roce 70, kdy si dojel pro sedm vítězství a nakonec byl vyhlášen i mistrem Evropy potom se už tolik zase nedařilo, ale on přece jenom jako v těch dalších letech přidal ještě dalších pět vítězství, nicméně ten vůbec nejúspěšnější ročník byl až v roce 73, což je právě ten, ze kterého pochází tohleto auto a je to právě to rally Monte Carlo, o kterém my se tady bavíme primárně. Tady ho tedy máme, Jean-Claude Andruet, povšimněte si, že je tam i jeho spolujestkyně, což byla Michelle Petitová, přezdívaná Biche, Bíš, fakt jako nevím, jak to vyslovit správně. A byla to tedy vůbec první žena, která jako spolujestkyně v mistrovství světa rally dosáhla až na samotné vítězství, takže určitě jako si zaslouží jisté ovace. Tady máme ještě ten vůz na Alpském poháru z roku 1969, kdy tam skončil jako druhý. A i tady nemáme tu správnou fotku, kterou bychom potřebovali, to je trošku škoda. No a co se týče tedy tohoto jezdce, který opět jako patří k těm, o kterých jsem dosud nikdy neslyšel, dozvěděl jsem se o něm až právě tady v tom časopise, tak je to člověk, který se narodil v roce 1940, konkrétně 13. srpna a jeho první vůz byl Renault 8 Gordini, který získal až ve 23 letech, což je relativně pozdě a následně prostě přišly nějaké první úspěchy. On byl údajně popudlivý perfekcionista a se svými spolujezdci nebyl dlouhodobě spokojen. trošku mi to připomíná jistého Verstappena. A nakonec ale teda se to nějak podařilo a po několika letech strávených ve francouzské národní soutěži, kdy získal titul mistra Francie v roce 68, se v roce 70 stal i mistrem Evropy. Potom taky získal i svůj další národní titul, vyhrál taky Reli Mnichov v Vídeň Budapešť a zvítězil i v Ženevě nebo v Polsku. V sezóně 71 a potom pro tým Alpin pomohl vydobít titul v mistrovství světa značek, jak už jsme si řekli, a a potom je tady právě ten klíčový rok 73, kdy on už tedy za ně závodil naposledy a potom vítězství v Monte Carlu přesedlal do nového vozu, což bylo, což byla jistá Lancia Stratos, kterou máme tady, takže ta ho, ta ho zlákala a ono se konec konců taky není čemu divit, nicméně jako vybrat si mezi těmihle dvěma vozy, no, Nezáviděl bych to nikomu, jako oba dva naprosto legendární kousky. No a s, tím, s tou lančí tak vyhrál i v roce 74 na Korzice a potom ještě v roce 77 a v roce 80 následně závodil za Fiat, který měl tehdy vůz 131 Abarth. Taky už jsme si ho tady ukazovali, takže i s ním se projel, i za něj závodil. Nějakou dobu. E, takže to takhle zase jako pro úplnost. A potom od roku 1981 jezdil ve voze Ferrari 308 GTB, což je teda vůz, který bych taky tady rád viděl v té kolekci do budoucna, tak snad se ho tady někdy dočkáme. E, potom tady bylo ještě pár dalších úspěchů, a měl tam dokonce i krátkou etapu s vozem e, Lancia rally. E, 037, což pokud si náhodou nepamatujete, jak vypadá, tak vypadá takhle. Taky že jo, extrémně známý populární vůz, který už prostě asi skoro každý už někdy v životě viděl. Následně ještě závodil i za Citroën, takže opravdu jako bohatá kariéra ale potom už tedy žádné další velké úspěchy nepřišly. Takže to byl tedy on. Tady máme ještě ten, to zmiňované Rally Monte Carlo 1973, kdy tam byla důležitá vlastně etapa v noci, kdy se projíždělo zasněženým průsmykem Col de Turini a byl to údajně jeden z nejpůsobivějších soubojů v historii, ve kterém právě zmiňovaný Andruvet nakonec zvítězil. Docela rád bych se na něco takového podíval jako zpětně, jak to asi probíhalo, tak zkusím si pohledat na internetu nějaké videa z té doby a v čem to bylo tedy tak neskutečné protože tady se píše, že při posledním průjezdu předvedl právě tenhle ten francouz nezapomenutelný výkon, kdy svůj čas zlepšil o celých 12 vteřin a díky tomu se to Monte Carlo stalo nejdůležitějším vítězstvím jeho kariéry. Takže to, je to prostě něco jako legendárního, o čem asi fanoušci rally i automobilismu obecně pochopitelně ví daleko více než já, takže já si tady nebudu hrát na žádného velkého znalce, protože skutečně teprve tep teďka objevuju a postupně zjišťuju, a o čem je celý ten příběh tohoto jedinečného vozu a u toho zároveň tady odlepuju zase tu lepicí pásku, která opět je jenom tady, ale na tom druhém voze nebyla. Když se podíváme na to blíže, tak tady na téhle titulní fotce tak máme auto, které má číslo jedna, vidím dobře, nebo je to sedmička, myslím, že je to číslo jedna. Jo, takže ve finále ano, tohle to bude vlastně nejlepší fotka, kterou tady máme pro představu, jak to tehdy vypadalo to auto reálně a jak vypadá ten model. Když se podíváme trošku více zblízka, tak vidíte tady, jak je to. Tak, teď už vidíte trošku lépe. Tak vidíte, jak je to krásně klenuté to auto, fakt jako úžasně závodní sportovní vůz, který skoro by se dalo říct, že do rally až jako úplně nepatří, jo, že? protože nejsme úplně zvyklí na to, že by tam byly auta, které by jsme očekávali spíše na klasických závodních okruzích, ale přesto je to jedna z největších legend v tom rally vůbec. A máme tady strašně moc jako krásných detailů. Jo. Tady jsou ty průduchy, jak jsem zmiňoval. Máme tady ty přídavné světla, potom tady tyhle ty dvě menší světla, potom ty hlavní, které jsou e, za mě tedy tentokrát v pohodě, takže snad žádná reklamace nebude potřeba. E, když se podíváme dál potom, tak e, tady vlastně dokonce sedí i ta SPZ, jako jo. to teda taky nebývá úplně zvykem, ale když se podíváte tady na tu původní fotku, tak opravdu i ty čísla jsou naprosto stejné. Když to dám ještě takhle tak vedle sebe, tak, no, tak se mi to nepodaří zaostřit, takže to nám asi úplně nepůjde. Nicméně budete mi muset věřit v tom, že ten předek toho vozu je úplně stejný vlastně jako v té realitě, možná až tady na tu přední masku, která je taková trošku více jako rozplácla a nižší, než jak je na tom skutečném voze, to je tak asi jediné, co bych tomu vytknul, zároveň ty blinkry tady jsou prostě řešené jenom jako nálepkou, když by tam přitom mohli přitápnout i nějaké plastové oranžové dílky, které by ty blinkry symbolizovaly, to je možná trošičku škoda, ale za mě to není jako nic zásadního. Když se podíváme dál tady na, na kufr, jo, tak ten opět vypadá úplně totožně jako na té předloze, na té titulní fotografii. Vidíme tady, že ty blatníky jsou tedy jakoby vystouplejší, jsou širší, ale přijde mi, že nejsou tak široké jako právě na tom modelu. Jo. Tady se to trošičku liší. A když jdeme potom dál, jo, je tady jednom jedno zrcátko, tak jak to tehdy v té době bylo běžné. Sponzoři si myslím, že tady vlastně v zásadě sedí všichni tak nějak, jak by měli být. Střecha taky odpovídá tomu, jak je to tady ukázané na té předloze. Ale jo, hele, přece jenom jsem tady našel jednu odlišnost, a sice, že ta reklama Michelin, kterou máme tady, na té kapotě na straně, tak ona by měla být tady nad tou jedničkou, jo, protože tady vidíte, že je na tomto místě. Takže přece jenom nějaká chybka se tam jako vloudila a to teda tomu moc nerozumím, proč, protože nedává to moc smysl, aby to bylo na boku a zároveň jako nic přece nebrání tomu, aby to dali doprostřed. Jo, tohle je za mě jako vyloženě úplně zbytečná chyba, která. Není vůbec žádné tabákové výrobky, nic jako tady neřešíme. A přece jenom se tady objevila chyba, která je fakt jako úplně zbytečná. No a když jdeme dál, tak víc už asi nám ta fotka tady neřekne. Tak já zkusím ještě tady vytáhnout ty eh, přibližné fotky. Jo, a tady už potom vidíme že se to trošku lišilo. Jo? Samozřejmě číslo je jiné. Sponzory jsou zase trošku jinak udělaní tady vzadu. Máme tady ale velkou značku toho Renaultu na, na konci toho vozu. E, tu máme tedy i tady. A e, když se podívám do interiéru, tak e, i tady vidím nějaké pásy, e, které jsou jako velmi něžně naznačené a, a skoro takřka neviditelné. Jsou tam nějaké skořepinové sedadla bez e, opěrek hlavy. A to mi taky přijde docela zajímavé a jsou takové jako žluté ty pásy dole potom před sedadlem toho spolujezdce tak vidíme zase nějakou červenou jako bombu nějakou, nějaký asi hazící přístroj by to mělo být podle všeho jinak do toho interiéru bohužel nejde úplně moc vidět takže víc vám to nepopíšu ono opravdu je to velmi jako tiťarný model mi přijde ale tak jako odpovídá to své době. Jo, tady vzadu vidíme potom nějaké polstrování nebo něco. E, taky trošku problém mám to rozlišit. A je tam ještě e, takový ten ochranný rám za těma sedačkama. E, který by měl jako teda chránit tu posádku v případě nějaké havárie. Když se podíváme dál. Tak e, tady vzadu, jak jsme na tom se světlama. A jo, světla v zásadě drží. Tady tohleto pravé světlo by bylo fajn tam ještě přilepit trošku silněji, to tam není úplně stoprocentní, ale uh, nevadí to tolik, jako dokážu s tím žít. A vidíme tady nějakou, uh, nějaký výfuk samozřejmě. Všimněte si, že tehda vlastně byly uh, Byly ty nárazníky se dělaly úplně jinak než dneska, jo? protože jak vpředu, tak vzadu, tak ten nárazník vlastně tady v té možná vůbec nejdůležitější části v tom prostředku, tak tady úplně schází, Totéž, když se podíváme zpředu, tak tady vlastně taky ten nárazník je jenom takhle po stranách, ale při tom čelním náraze tady není nic nehledě na to, že ty nárazníky tehdy jako nic nevydržely prostě, jo. takže pokud jste se vybourali v tom autě, tak to stejně byla ve většině případů totálka, což můžu potvrdit i z vlastní zkušenosti v době, kdy jsem se naboural, naboural ve favoritu, tak i když to bylo jako v malé rychlosti, tak už jsem tady jednou o tom konec konců mluvil, tak i tak to auto se v podstatě celé zešrotovalo a, a, a celý ten předek jako byl takhle promáčklý až jako jsem někde k mým nohám, takže ty auta fakt jako nebyly moc bezpečné ve své době. Dneska už ta situace je naštěstí lepší, byť pořád ještě je na čem pracovat. No a můžete tady vidět tyhle ty jakoby oranžové části vlastně v těch kolech, u kterých já nejsem schopný říct, jestli tam patří nebo ne, protože tady na té fotce to nejde pořádně vidět. Tady žádné jako nejsou, Tady taky žádné nejsou, jako žádné takové zbarvení tady nevidíme. Tady nevidíme vůbec nic, tady taky ne, a tady taky ne. Jo, takže to, to fakt jako netuším, jestli, jestli sedí nebo ne. Ale už to asi nebudu protahovat, protože už to video je je dlouhé jako noc a pokud jste se dodívali se až sem, tak vás obdivuju, protože opravdu jako dneska nejsem úplně ve formě a myslím si, že tady blábolím víc než jindy. Takže snad to příště bude lepší. Každopádně, abych to nějak zhrnul, tak oba dva ty modely, které jsme tady tentokrát dostali, tak za mě jako určitě super práce. Jsou vizuálně jako velmi atraktivní, jsou, že jo, samozřejmě plné barev, plné drobných detailů, které mi prostě dělají radost. Jsou to zajímavé auta, jako vizuálně tím designem a jedno je extrémně legendární, druhé je legendární o něco méně, ale zase prostě je takové, řekněme, vzdělávací, kdy nám ukazuje příběh jako té rally na tom safari a myslím si, že tady určitě jako obě dvě patří do té sbírky. Mám z nich fakt jako velkou radost, nějaké prostě drobné minely tady máme, o tom jsme si řekli, ale... Pořád za mě jako platí, že je to super a mám z toho fakt jako velkou radost. Takže už to nebudu dál protahovat. Díky moc, že jste se dívali. Určitě budu rád i za nějaký like, pokud se vám video líbilo. A omlouvám se za svoje podivné brblání v tomto videu. Zkusím příště natáčet, jako až mi bude trošku lépe. A Uh, určitě nezapomeňte taky na odběr, aby vám neutekly ani další videa, například to, ve kterém si rozebereme tady tenhle ten bonusový model a té Škody a Fabie R. Já jsem říkal RS na začátku, ale byla to chyba, je to Škoda Fabia R5 od Jana Černého a Petra Černohorského. Takže na to se určitě ještě společně podíváme a já se na vás budu těšit u dalšího videa.